Tragédie, která se v noci na pondělí odehrála na Ústecku, je stále obklopena otazníky. Co přesně se v domě v chatové kolonii stalo, stále není jasné. Na místě byly nalezeny tři oběti, mezi nimi patrně i vrah. Tři děti zesnulých manželů byly na místě také, mladistvá dcera se měla stát obětí znásilnění. Děti nakonec skončily v nemocnici. Detaily o třesné události policie zatím tají. Tři mrtvé osoby našla policie v chatové kolonii Český újezd u Střížovic na Ústecku. Tuto jedinou informaci policie oficiálně potvrdila. Síť informací kolem otřesného případu se ovšem velmi rychle rozšířila. Jednou z vyšetřovacích verzí je podle všeho dvojnásobná vražda a sebevražda. Pachatel patrně vnikl do domku a svázal Aleše S. 63 a Marii S. 45. Podle některých informací měl znásilnit i jejich dceru. Oba rodiče pak zabil a před domem pak spáchal sebevraždu. Dle tvrzení deníku všichni zemřeli na střelné poranění. Dle informací médií policie pracuje s verzí, že oběti svého vraha znali. Je možné, že šlo dokonce o někoho z rodiny. Jedna z poškozených je mladistvá, řekl Lidovým novinám státní zástupce Vladimír Jan, který rodící se vyšetřování dozoruje. V domě s rodiči žili údajně jejich tři děti ve věku 9, 16 a 20 let. Ty podle deníku NF Dnes skončili po otřesném zážitku v rukách lékařů v ústecké nemocnici. Policie celé pondělí hlídala zahrádkářskou kolonii a sbírala důkazy. Popolední z místa odjel pohřební vůz s těly obětí. Pohřebáci naložili i zastřeleného psa rodiny. Údajně ho převezli na pitvu kvůli balistice. Odpoledne podle NFD na místo přijel ještě červený kombík, ze kterého vystoupili dva starší lidé. Údajně se mělo jednat o rodiče jedné z obětí. Žena se po rozhovoru s policisty zhroutila v slzách do náruče manžela. Policisté je pak převezli do kolonie, kde s nimi hovořil ještě technik v bílé kombinéze.